Sponzorem pořadu je Bitters. Síla vítězství. Hned na úvod duelu mezi Prague Mustangs a Vysočinou Gladiators se domácí rozhodli pro onside kick, který jim vyšel a šli na balón. Bohužel pro ně z výhodné pozice, který pražskému útoku připravil special team, nic převratného nevytěžili. Podobně si vedli také hosté, kteří po průniku Stanislava Bence famblovali. Mustangs tak v krátkém čase získali už druhý turnover. Následovala pasáž, kdy se útočné sestavy obou týmů musely dříve, než by si přáli, odporoučet ze hřiště a tak zahřívací úvodní čtvrtina skončila bez bodů. O první změnu skóre se na začátku té druhé postarali favorizovaní gladiátoři, když kicker Petr Čermák proměnil 33-yardový field goal. Od této chvíle převzali gladiátoři otěže zápasu pevně do svých rukou. Začali dominovat jak v obraně, tak v útoku, kde hrála prim dvojice running backů Dunovský Benz. První jmenovaný se prosadil v polovině druhé části, když si během do levé strany došel pro 19-yardový touchdown. Těsně před pauzou se do zápasových statistik zapsal také Stanislav Benz, který úspěšně rozbíhal většinu hostujících útočných akcí a odměnou za to mu byl 3-yardový touchdown. Ranová akce na 24. Rozhodčí ukazují touchdown. Třetí čtvrtinu začínali na balonu Mustangové a i přes několik povedených akcí jejich snažení skončilo pouze kolem středové čáry. To Gladiators byli úspěšnější. Po sérii ranových i pasových first downů quarterback Pavlas vložil důvěru do rukou Jana Dunovského a ten se z takovýchto pozic většinou nemýlí. Následně si druhou hostující dvoubodovou konverzi v utkání připsal wide receiver David Calta a rázem to bylo 25-0 pro Vysočinu. Až v polovině třetí části se konečně usmálo štěstí také na pražský útok. Quarterback Villanueva ideálně načasoval svoji přihrávku do endzóny, kam si naběhl Richard Hawes a byl z toho 25-yardový touchdown. Tento pražský záblesk ale bohužel pro domácí úspěšné pokračování neměl. V závěrečné čtvrtině totiž tahala za další konec opět Vysočina. Útočnou převahu hostujícího týmu demonstroval muž zápasu Honza Dunovský, který na cestě za touchdownovým hetrikem jednoho soupeře odmítl a dva protihráče těsně před endzónou přetlačil. Své gala představení zakončil muž s dvojkou na zádech v polovině závěrečné čtvrtiny, když se prosmíkl mezi stádem Mustangů a podél jihlavské sideliny si nejhezčí akcí zápasu doběhl pro 71-yardový touchdown. Jeho rychlé nohy vypadají jako film a s lehkostí připisuje 6 bodů. Vysočina Gladiators tak zvládla i druhý letošní vzájemný souboj s pražskými Mustangy, když tentokrát na jejich hřišti zvítězila 37-7 a je prvním jistým účastníkem letošního Silver Bowlu. Je to super vítězství, hlavně teda řekl bych, že lepší bylo minulý týden, kdy jsme vyhráli proti Blades, ale tohle bylo vlastně poslední krůček k Silver Bowlu v podstatě, takže je to taky úplně super pocit. Musím říct, že zápas ze začátku byl rozhodně těžší než obvykle. Řekl bych, že jsme jakoby to trošku, nechci říct podcenili, ale že jsme trošku lehčejší do toho, až vlastně offense začala fungovat až po třetím driveu, kdy se nám podařilo skórovat a pak už to šlo nahoru. Myslím, že kolem té třetí čtvrtiny už jsme tušili, jako že bychom mohli vyhrát. Určitě jsme tenhle zápas dali do toho víc bojovnosti než na Vysočině v Jihlavě a bylo to i vidět podle výsledku. Offense začala trošku až v druhé půlce, i obrana začala šlapat pořádně v druhé půlce, ale my jsme dělali malé chyby a díky tomu to vlastně vzniklo. No. To uděláte malou chybu a máte tam jeden, dva touchdowny a pak bohužel s tím nedáte, už nic, se nedá nic jen tak dělat. No. Popravdě jsem čekal víc, že budeme mezi prvníma třema. Bohužel tady v té druhé lize ještě budeme muset hodně
šlapat a hodně se soustředit a hodně, aby lidi začalo chodit na tréninky. No. Nic víc jako tady nemůžu říct a cvičit, chodit poctivě na tréninky a díky tomu se i Mustangové zvednou, jako Vysočina. Sponzorem pořadu je Kitford, výrobce interiérových barev. All the world will be your enemy. Prince with a thousand enemies. Digger, listener, runner. Be cunning and full of tricks. Never be destroyed. Druhé letošní brněnské derby mělo kromě nespochybnitelné rivality mezi oběma týmy také punc důležitosti, jelikož oba týmy byly stále ve hře o poslední čtvrtou postupovou příčku do play-off. Lepší výchozí pozici měli Sýgři, které by případné vítězství mílovými kroky přiblížilo účasti v semifinále. To Alligators i díky těžšímu losu by ani případné dvě výhry ze závěrečných kol nakonec stačit nemuseli. Lepší start do zápasu měli hostující Seagers. Finský quarterback Venenen šel dvakrát po sobě do vzduchu a wide receiver Michal Rosa poté, co se odpoutal od bránícího zábojníka, otevřel zápasový účet. Defenzíva Seagrů dokáže být hlavně na brněnské půdě hodně nepříjemná a v tomto vypjatém duelu tomu nebylo jinak. Na vlastní kůži se o tom mimo jiné přesvědčili jak Američan Luke Wildung v části první, tak i krátce po obráce running back Alligatorů David Killian, kterého téměř zarazil do země 190-kilový pořez Milan Remeš. Když to v útoku zelenobílých drhlo, tak musel na pomoc přispěchat domácí special team. Další z Američanů v dresu Alligators Michael Campbell využil zmatku po hostujícím pantu, sebral odražený míč a doběhl si pro 19-jardový touchdown. Hráč číslem 8. V zápětí předvedli domácí krátký kop, který sice spacifikoval Daniel Schmidt, ale po následném náletu Alligatoří smečky balon neudržel a na steč tak mohla jít ofenzivní sestava Alligators. Ta se na hrací ploše opět příliš neohřála a po nepopulárním 3 a ven své pozice velice záhy vyklidila. Těsně před poločasem dala o sobě poprvé a zdaleka ne naposledy výrazně vědět největší hvězda hostí Michael Lindsay. Tento americký štírek několika úspěšnými rany v řadě za sebou posunul útok Seagrů až těsně před soupeřovu endzónu. V klíčovou fázi ale domácí obrana zabrala a jelikož hosté nechtěli na čtvrtý down riskovat, šli kopat field goal. Dánský internacionál Jimmy Nandberg se z 23 yardů nemýlil. Do kabin tak odcházeli za stavu 10-7 spokojnější Seagrs. Druhý poločas přinesl jednu zásadní změnu v sestavě Seagrů. Letos už po druhé zraněného finského quarterbacka Venenena musel nahradit na postu rozehrávače Michael Lindsay. Pro 25-letého Američana to ovšem nebyla žádná nová role. Po zranění Filipa Ondráška totiž z této pozice dovedl Seagry ke třem letošním výhrám. Zjevně zaskočení Alligatoři s touto variantou zřejmě příliš nepočítali a když tomu připočítáme Lindsayho nesporné individuální kvality, po třech čtvrtinách bylo víceméně hotovo. Malý velký muž s jedničkou na zádech si pro dva touchdowny doběhl sám a ten třetí jako na podnose připravil pro slovenského krajánka v sestavě Seagrů, robustního tight enda Igora Mašlanku, který na konci třetí části takto zvyšoval už na 29-7 pro Seagrs.
vyšťavená defenzíva Aligátorů si ani nestačila pořádně oddychnout a musela jít na plat znovu. To když se bezradně hrající útok zelenobílých dopustil turnovru a kapitán hostující obrany Tyrone Clark si dosprintoval pro 42-yardový interception return. Gators zvolili na místo čtvrtého downu rozehru. Věřte nebo ne, ale až v polovině posledního dějství se útok Alligators poprvé v utkání propracoval do hostující red zóny. Quarterback Fortelný ovšem neměl zrovna svůj nejlepší den a rozhodující přihrávku nasměroval pouze do rukou Anthonyho Cezara pro další interception. S chutí hrající Seagři neměli s již odevzdaným domácím výběrem žádné slitování a v samotném závěru mu uštědřili ještě jednu tvrdou ránu. Univerzál Lindsay předvedl pro něj typickou kličkovanou a svým třetím touchdownem v utkání, který tentokrát měřil 29 yardů, uzavřel zápasový účet na konečných 42-7 pro Brno Seagers. Oranžovo-černí se tímto drtivým vítězstvím hodně přiblížili vytouženému čtvrtému místu. V posledním zápase proti pardubickým Stereons si totiž mohou dovolit luxus v podobě porážky o 34 a méně bodů. To jejich městský rival Alligators díky této drtivé porážce o veškeré šance na playoff přišel a letošní sezónu zakončí na 6. místě. Samozřejmě je to skvělý pocit, tohle v nás bylo už dlouho, už od loňského finále, už od prvního víku. Jsme se těšili tady na ten okamžik, až konečně vyhrajeme na domácím hřišti. Tady ty zápasy mají vždycky nejlepší atmosféru, protože kohokoliv v Brně zajímá fotbal, tak tady dneska je, ať už od Alligatoru nebo od nás. Takže je skvělý před tady tím publikem vyhrát a samozřejmě udržet se v playoff, to je to, pod čím jsme šli. Defense určitě držela celou dobu neskutečně, takže dávala nám jenom balon příležitosti skorovat. O nás každý ví, že jsme spíš běhový tým, dneska jsme dokázali zkompletovat i pár pasových touchdownů, na neštěstí nám pak se zranil quarterback, takže jsme museli udělat nějaký změny. Je vidět, že s tím možná nepočítali, takže Michael to dokázal hodně naběhat pak z pozice quarterbacka, to nám taky prospělo a já nevím, defense nepustila ani jeden touchdown, ten jediný byl ze special týmu, takže všechno klapalo. Je tady sice velká rivalita, ale myslím si, že už to není taková ta nenávistná, že je to ta zdravá rivalita, takže i když samozřejmě nás tady to vítězství hodně těší, tak si nepřejeme nic špatného a samozřejmě tím hlavním výsledkem, nebo to hlavní, po čem jdeme, je ten sport zvednout. Přilákat nový lidi, ať už Gators nebo my. Určitě to prostě bolí, je to městský rival, to tak prostě je, to je to městský derby, je to vyhrocený ta atmosféra, jsou tady fanoušci obou týmu, jsme prostě zklamaní. Myslím si, že obrana odehrála výborný zápas, i když jsme nakonec dostali docela dost bodů, tak tam nechali všechno, neudělali moc chyb, hráli prostě dobře. Náš tak útok, jestli si nepletu, tak my jsme se dostali jenom jednou do red zóny a skončilo to interceptionem, takže útok dneska neudělal žádný body, jediný body udělala obrana a tak se zápasy nedají vyhrávat, navíc Seagři jsou silní, je to silný soupeř. Mysleli jsme si, že to bude vyrovnaný utkání a že zvítězíme nakonec, ale dopadlo to úplně jinak. My jsme hráli v útoku dobře jak proti Ostravě, tak proti Pardubicím. Dařilo se nám, fungoval pasový útok. A dneska jsme to prostě nedokázali nastartovat. Běhy Seagři výborně zastavovali a pasový útok nefungoval tak, jak měl. Upřímně, měli jsme tam i nějaký dropy od receiverů, nefungovalo to a nebyli jsme schopni najít to tempo, to je pro pasový útok velice důležitý. Chtěli jsme je rozběhat, nevyšlo to, chtěli jsme je do vzduchu, to taky nevyšlo a prostě jsme nedokázali najít rytmus.
partnery České asociace amerického fotbalu ACHAV TV jsou Bitters – síla vítězství, Under Armour – váš tréninkový partner, Kitford Praha SRO – český výrobce interiérových barev nejvyšší kvality, Jersey 53 – dresy pro vítěze. Na partnerství záleží.